Ve Služovicích aktivně pracují na nové fotbalové generaci. My jsme byli s kamerou na jednom z tréninků, který byl výjimečný nejen díky této obnovené tradici, ale také díky návštěvě, která do Služovic zavítala. Musím říct, že je to velice dobrý pocit, kdy opětovně po 5 nebo 6 letech máme tady žákovské družstvo, respektive přípravku fotbalovou. Velkou zásluhu na tom má pan Román Tománek a samozřejmě vedení TJ Sokol Služovice. Jsme si pozvali v podstatě, když to vezmu v uvozovkách, jakési letící trenéry, což je celorepublikový projekt na jakousi podporu menších klubů, které jsou na té nižší úrovni, které prostě se té věkové kategorii těch dětí se věnujou. Tato zkušenost přinesla mnoho poznatků nejen hráčům, ale také místním trenérům, kteří se něco přiučili a dál se budou snažit formovat své hráče a pomoci jim dostat se třeba až na profesionální úroveň. Dnešní trénink, jak jsem říkal, je o to mimořádný, že dnes je přítomen profesionální trenér, pan Radovan Morong, který toho času trénuje ve Slezském SFC Opava. Tam se věnuje přímo žákovskému věku jako profesionální trenér. Dle potřeby navštěvují ty místní kluby a v podstatě ukazují ukázkové tréninky, napomáhají trenérům i dětem, jakým způsobem vlastně od toho malička úplně se snažit věnovat tomu fotbalu. Snad už to temno, které bylo těch 5-6 let, kdy opravdu jsme neměli jak žákovské družstvo, tak i dorostenecké družstvo, tak ustoupilo a bude se blízkat na dobré časy a snad se nám tady vychová nějaký služovický Messi, popřípadě nějaký kvalitní vrbecký Ronaldo. No, rád bych chtěl poděkovat samozřejmě profesionálnímu trenérovi, který se dneska tady dostavil, a určitě svému kolegovi Zbyňkovi Kleinovi. V každém případě chci poděkovat hlavně dětem, protože ty chtějí a o nich to vlastně je celé, to znamená ta příprava, aby se věnovali těm volnočasovým aktivitám. Ze Služovic Markéta Aníková.